Takže ahoj lidi, vítejte u třetího videa ze serveru Emocrat. Dneska tady mám asistenta, který tady bude se mnou občas něco stavět nebo mi pomáhat prostě. Bude víceméně za sebe tady bude hrát a prostě dneska tady bude se mnou v domečku bydlet. Takže já dneska navážu na to, co jsem dělal minule, což znamená vytěžit suroviny nějaký zas a musím sehnat o hodně víc uhlí. Takže teď jdu těžit tady, jo, zaskládáme tu lávu něčím, ať se v ní nevykoupu, jak je mým zvykem. Tak, tady by mohlo nějaký uhlí už být, konečně. O uhlí tady je docela nouze. Našel jsi nějaký uhlí? Jo. Jo, paráda. Asi jsem byl úspěšnější trošku víc než ty. Samej marble, z něho potom uděláme palác. Tak tady vypadá, že asi nic nebude. Potom udělám dynamit a pak to půjde jednoduše. Další kvarc krystal, takže máme další světlo, ale mám nějaký torče, co jsem si udělal minule, takže zatím v pohodě. Výšku mám dobrou. Tady uhlí by se mělo nacházet úplně všude. Tak došel krumpáč, takže musím vzít druhý. Železo jsem si nakoupil, takže to není nouze. Jsi tady? Jo. Tak tady teď máme větší šanci, něco najdeme. Máš ještě nějaký místo? Pěkný, ne? Amber další. Mám uhlí. Ráda. Ale jenom jedno, co to je? Vždycky obývá tak u sebe. To je nějaký divný. Já mám lopatu nebo co? Asi nemám. Máš lopatu? Tady pojď vyházet, když tak tu hlínu. Nemám lopatu. Lopatu chceš? Máš lopatu? Nemáš? Rádi. To tvoje. Jo? Kde je? Čekaj. Dík. Tak, teď by mohlo tady nějaký být... Ježiš, voda. Tady to vyplavím, tak já to tady zaskládám. Máš nějaký uhlí? Ježiš, další voda. Tak. Chceš kvarc krystal? Kvarc krystal ne, ale můžeš je použít jako lampu potom. Tady je taky další, paráda. Tak oni fakt není nouze. Oni se budou hodit potom na nějakou tu magii. Ale to mi teda řekni, kde tady je nějaký uhlí. Dělám tu lopatu, tady dík. Já jsem tady u sebe jednu měl, tak počkej, já ti vyhodím zpátky. To si nějak nevšiml. Dobrý, tak jo, mám. Ano, ta hlina se hodně líp kopí lopatou. Ale počkej, to využiju toho, že jsem chtěl nabrat tu vodu na záhonky. Udělal jsem si už kyblík. Zastav to když tak něčím. Strašně je ta voda. Tak. Dobrý. Dej to nějaký blok, ať to tady neteče. Počkej, už tady. Tak. To jde těžit. Dobrý. Ale uhlí žádný, že? Abychom mohli trochu níž. Níž? Tak potom, dokoupem tady nějaký ten čtverec nebo tak a já začnu tady už kopat níž. Ale tady nemá vliv, jak jsme vysoko, tady to uhlí je prostě všude. Tady by mělo být úplně kdekoliv. Tak tady začnu kopat. Snad tady nenarazím zas na tu lávu. Pak si uděláme želvu, až to bude. Ta nám bude vlastně těžit automaticky suroviny. Uděláme ji na uhlí. To bude asi nejlepší. Tak, ale nejdřív nějaký to uhlí najít musíme. Jo, vlastně ten jde jenom diamantovým, ten obsidian, krumpáčem vytěžit, anebo ještě safírovým.
nebo rubinovým nebo ametistovým. Že ty kopeš tak hluboko, jo. Myslím si, jako celý to patro dáme jako níž, no nevadí. Já teda to tady tak začnu zarovnávat, až něco najdeš, tak řekni. Tak toto video bude takový celý těžící a další videa zkusíme udělat už nějaký stavící spíš. Kde budeme craftit a tak, uděláme si pořádnou zásobu surovin a pak už budeme jenom craftit nějaký pořádný ty elektrické obvody a tak. Uděláme si automatickou farmu na saplingy a na jabka. Ta se dělá jednoduše a není na to potřeba až tak moc energie, bude stačit pár solárních panelů na pohon, nebo nějaký jeden super, když to máš hluboký, nějaký super solární panel. Ultimate hybrid, ale na něj bychom potřebovali hromadu iridia, hromadu diamantu a dalších surovin. Tak, tady uhlí žádný, krumpáč došel, takže ještě jeden a jdem nahoru. Železo tady pěkný. Má železo? Paráda. Takže... Ale chtělo by spíš uhlí na to, aby si dal přepálit. No tak, když tak můžeme udělat jednoduchý solární panel a můžeme nabíjet vlastně energii do toho, do pece. Uděláme elektrickou pec, která nám bude vlastně místo uhlí žrat právě jenom tu sluneční energii, což by bylo asi nejvýhodnější teďka, protože to uhlí by se hodilo potom na jiné věci, jenom nevím, na další věci, ale prostě pec tady je rozhodně nutná. Tak v dalších videích potom ukážeme to craftění. Teď si budeme asi mimo natáčení natěžit nějaký ty suroviny a v dalších dílech vám ukážeme, jak se dá craftit ty elektrické obvody. Tak zatím se mějte, zdar!